Biologicky hodiny tikají a je logický, že analgetikajíš a doufáš, že v sobě utišíš pocit, že slyšíš tikání. Zkoušíš ho přehlušit zvukem televize, necháš si do hlavy hustit vize, že svůj život postavíš snadno jak domeček z lega, podstupuješ masírky ega. Jenže i přes tyhle masáže, přestože stále se kasáš, že to ještě dokážeš a že všem ukážeš, že to všem natřeš. Stejně tušíš, že je to jen blbý alibi, že se ti tvůj život zas až tak nelíbí, že tam uvnitř ti něco chybí. Ptáš se, jak tvůj život vyzní, až vysílání televizní skončí a kolem bude jenom zrnění. A bude konec televizního vysílení. Jsi poučený divák a víš, že po každý krize následuje zvrat a ty den co den vycházíš zvrat s vírou, že z každý katastrofy si vezmeš po naučení a zase bude fajn, ale ono to tak není a ty si žiješ ten svůj seriál a to jediný, co ti žene dál. Tvá jediná opora je na svůj život se dívat zhora, jak ta postavička dole v jednom kole zazostává do těla a nic z toho nedělá, jako kdyby věděla, že ten život, co vypadá jako noční můra, jenom habaďůra na diváky a taky, že hrdina v poslední chvíli všechno překoná a pak padne opona. Ptáš se, jak tvůj život vyzní, až vysílání televizní skončí a kolem bude jenom zrnění a bude konec televizního vysílení. A ty koukáš na oblohu, náhle máš potřebu dovolat se Bohu, ale na tam schránku, tak mu píšeš SMS o tom, jak ti chybí láska, ať se sexem či bez. A přepadá tě smutek, že ješ vypučený životy a vlastní ti utek. Chybí ti Bůh, chybí ti sex s láskou či bez, na to sere pes. Ptáš se, jak tvůj život vyzní, až vysílání televizní skončí a kolem bude jenom zrnění.